Divadlo různých jmen je pražské profesionální divadlo, které vzniklo coby občanské sdružení s názvem Divadlo Rity Jasinské v roce 2005. Za dobu své existence zvládlo vyprodukovat již 13 inscenací, na nichž se v průběhu let podílelo téměř 40 herců a 5 režisérů. Vzhledem k divácky lákavým titulům i jejich modernímu zpracování rozšířilo a neustále rozšiřuje své pole působnosti po celé České republice. V Ústí nad Labem se herci tohoto divadla v neděli 12. ledna předvedli s klasickou pohádkou Dlouhý, široký a bystrozraký. Hra je plná písniček, krásných loutek a pohádkových kouzel a odvíjí se v ní odvěký souboj dobra se zlem. Já už jsem starý, nebudu dlouho žít a bylo by dobré, aby této zemi vládl někdo mladší než jsem já. Já půjdu spát a ty králuj. Scénáře, režie a hudebního zpracování se chopil Lukáš Burian a svým ojedinělým pojetím uchvátil jistě celé publikum Severočeského divadla a opery.